Takže si to natočíme za jízdy. Tady čekají krysy 2. Tohle není to, co jsme chtěli jet, vy čuráci. To není, ta byla mírná, co jsme jeli. Tak to pojedeme nahoru. Už to vypni, ale koukej jo, tady jsem vymyslel. Já teda nevím, jaký ten štítek jo. No to, 360. Na lidík jo? Ne, no. Co hledáme? Co 360 rychlost jo? 720.